10. se sešli milovníci koní ve Velkých Hošticích v Řepčíně HF na chovatelském dni. Máme připravené vozatajské soutěže, byla příprava plemenných hřebců, navštěvníci mohli zhlédnout hříbat a křtění hříbat. Je to polobratr již předváděné krističky Edith Piaf. Návštěvníkům bylo představeno mnoho zástupců hanoverského plemene. Mezi nimi nechyběly také nové přírůstky. Pokladem místního Řepčína je dobře známý kůň Radegast. Nejší stáje a dříve hlavní plemeník, sám vítěz několika velkých cen. Z těch koníků zcela určitě jako nekompromisně patří k nejlepším Radegast, který už má dlouhou historii, má spoustu potomků, kvalitních potomků. Radegast už je legenda a už prakticky všichni, co tady chodí, tak ho znají. Jeho potomstvo se dere pořád nahoru, co se týká skokového sportu a je to paráda, no, že máme v majetku takového hřebce. Je to super. Je taková vlajkovou lodí toho Hanoveru. Nová hříbátka byla slavnostně pokřtěna šampaňským. Mezi oslovenými kmotry nechyběly známé osobnosti. Dnes jsme tady přivítali i herce Klímeše, který tady křtil jednoho koně, a taky předseda Sdružení obcí Hlučínská, pan Herbert Palera, tam taky křtil dneska jedno hřibě, takže doufáme, že i budou mít vzpomínku taky na to. Koně jsem křtil vůbec poprvé v životě, je to pro mě obrovská čest, jsem moc rád, že pořadatelé čele s panem Fialovou mi dali tu důvěru, abych mohl pokřtít koníka jménem Eduard. Samozřejmě kůň je nádherné stvoření, nádherné zvíře a člověk má před tím velkým zvířetem mít trošičku respekt, tak i já jsem měl samozřejmě trošku respekt a jsem rád, že jsem to zvládl a přeji tomu koníkovi, ať je samozřejmě výborný sportovec, ať je do budoucna výborný plemeník, ať svému budoucímu majiteli dělá jenom samou radost, ať už ježděním nebo čímkoliv jiným. Po křtění požehnal otec Měčislav prostorám místního areálu. Součástí programu byl vozatajský závod, který se zde uskutečnil již po druhé, a to pod názvem Memoriál Alojze Fialy. Závod je zatím nejlépe, co byl kdy obsazen tady. Jsou tady jako vynikající vozatajci, konkurence veliká. Mám mladé koně letos, takže je to těžké. Říkal jsem už před závodem, že moji zkušenou páru jsem nechal děvčatům a zkouším to tady s těma mladýma, kteří by na příští rok měli být perfektní, tak uvidíme, jestli budou zdraví, jestli všechno dobře dopadne. Musím poděkovat za to, že tuto akci dělají, protože dneska dělat akce pro lidi je strašně složité a tato akce si myslím má velmi dobrý zvuk. Účastník je solidní, tentokrát jsme poprvé začali v pátek, vždycky jsme to měli ve středu, tento máme v pátek. Je to proto, aby ti lidi mohli tady posedět. Pro návštěvníky bylo připraveno mimo atraktivní podívanou také výborné občerstvení. Navíc zahrála dechová kapela a folklorní soubor Burianky z Bolatic. Velkých Hoštic, Markéta Jinková.